Takže čau lidi, vítejte u 8. dílu z reportu. Jo, tak to je hodně. Reporta z portálu 2. A teď přemýšlím, kam se dostat. A se tamhle. Jo. Asi? Na... Kam já musím? Já musím tam nahoru. Ježiš, já jsem vůl. Já jsem si rozbil ty portále. Ne. Když jdeme, tak se zatleskají kámo. Takže jo. Tak. Co mám tady? Toto. Já? Och, to nám teda. Aj. A já. Kámo. Kámo, tak teď jsem víc confused. Já nevím kam. Já můžu. Jaj, mora. Dobrá, ale tohle jsem... Počkej! Já jsem držel. Kamo, pokud mě někdy uvidí, najdete nebo to, kamo, dejte mi flákanec. Tohle udělám na hladovku, protože... Why not? Já nevím, kde mám to oranžový. Jo, aha, jasný. Už vím kde, v hajzlu. Jasně. A? Mám to! Finally! I made it! Komu? Já nevím kom. O, asi jsem. Já nevím, jestli je to right direction nebo ne. Tak asi ne. Alebo jsem, ale já nevím. Luz nezjistíme. No nic, Geronimo. Ale počkej, tam je šipka, takže. Asi tu jde. Co jdu zabít, protože já potřebuju vědět, kam já si můžu hodit ten oranžový. Dobře. Protože to asi nic fakt nevykoumám. Jasně, já chápu, já potřebuju tam, vole, ale... Já tohle chápu, kámo, ale já nevím. Já nevím, jak se mám dostat tam. Já chápu, že mám tady to potom jet tam, ale... Jík. Chabra. Vlastně, tudy, vole, ale... To nedoskočím, kámo. Aha.
Tak jo, no. Dobrá. Já už nevím, kam je, a to kam nejít. Jít. Vypadám, že jsem našel někam, kam nemám. Já nemůžu, kámo. Já ne. Ne, nejsem. Ne. Ne. Oh. No. Dobře. Mám se dostat tudy. To zbosral, ne? Ach, jo. Jo. Takže ho, bůž. Já tebe nemám chuť. Ne. Jo, dobrý, já jsem to si řekl. Počkej, já jsem někde zpátně. Když já ty nebyla sám. Já mám dostat někam tamhle nahoru. Já nevím kde. Jo. Tak asi jo, ty vole. Počkej, dá. Nejdou. Ty to našel co? Ty vole. Našel jsem cestu. Já už je konec. Ech to. Oh. A nic. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále. Zatím bye bye.